Strana 61, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úloha A. V obchodě měli 360 vajec, v pondělí prodali 5 šestin všech vajec. Kolik vajec prodali v pondělí, tak jdeme počítat úlohu A. V obchodě prodali 360 vajec. Ne, tam měli, měli, pozor, ale prodali 5 šestin tady. Takže já chci 5 šestin a měli z 360. Jo, takže já chci 5 částí 5 šestin. Čili jednu šestinu vypočítám tak, že tohle to vydělím. Takže 5 x 1 šestina, to je 360 děleno 6 a to se rovná 5 x 36 děleno 6 je 6 x 10, tadyhle ta 0, 60 takže to je 5 6, 30, 0 k tomu 300. Tak, v pondělí prodali 300 vajec. Jo? V pondělí prodali, ano. Takhle jedna šestina a takhle pět šestin. Zkusíme si ještě to B. V květinářství měli 54 růží, za dopoledne prodali dvě devítiny růží. Kolik růží prodali dopoledne? Tak, já chci počítat dvě devítiny z 54. Tak, Čili já chci dvě části, ale jaká je ta jedna část, to je jedna devítina. 54 děleno 9, to se rovná 6, takže 2x6 rovná se 12. Prodali dopoledne, dopoledne prodali 12 růží. Jo, máme to v kětinářství, máme to dobře. Takže vy můžete buď zapisovat trošku složitějším způsobem, tady s tou závorkou, která počítá tu jednu část, anebo ji vypočítáte z hlavy a zrovna ten výsledek započítáte sem a vynásobíte to požadovaným počtem částí.